Velikonoce klepou na dveře a proto je nejvyšší čas vyrobit si domů něco pěkného. V Hrobčicích se proto už po několikáté otevřely dveře obecního úřadu a malí i velcí si mohli přijít zpestřit den na velikonoční dílničky. Už jsme s klukem dělali perníky, už teďkon dvakrát jsme to dělali a líbí se mu to jako, má to rád. Vyráběla se dekorační srdce z mladých proutků, která si každý mohl nazdobit dle své fantazie a nesmělo chybět ani zdobení velikonočních perníčků. Na těch si děti rovnou i pochutnali a cukrová poleva tak mizla nejen na perníčkách, ale i v pusinkách malých mlsounů. Naštěstí byly v zásobě suroviny pro přípravu další várky. Děti malovaly na perníková vajíčka, pomlásky, zajíčky, ale i srdíčka, slepičky a houbičky. Vyrobila jsem si zajíčka, slepičku, vajíčka, kohoutka a tady nic pomlásky. Nejdřív jsem myslela, že jako tady budeme jenom zdobit vajíčka. Vajíčka mají svůj význam, slouží nejen jako odměna pro koledníky a velikonoční dekorace, ale symbolizují nový život a znovuzrození. Svátek Velikonoc je oslavou vzkříšeného Krista a jde o nejdůležitější křesťanský svátek. Jde o čas, kdy dochází k probouzení přírody a tak bychom i my měli vnést do našich domovů svěží závan barev, dekorací a pohody. Z těch klacíků jsem si chtěla vyrobit srdíčko, ale nepovedlo se mi to, tak jsem si z toho vyrobila dinosaura. Navíc letošní rok připadají Velikonocům 4 volné dny za sebou, tudíž jsou poprvé oficiálně delší než Vánoce. Dáváme s Bohem zimě a vítáme jarní počasí, barvy a vůně. No mně se to hrozně moc líbilo. Bylo to hezky. Mně se tady líbí každý rok, jak vánoční, velikonoční, prostě tady je to úplně superový. Paní starostka je fakt šikovná, že to umí zařídit. Starostka letos vsadila na místní šikovné ruce. Své perníkové umění předvedla paní Horčicová z Mukova, která perníčky na místě proměnila v umělecká díla. O výrobu jarní ploutěné výzdoby se postarala paní Bauerová, která na úřadě pracuje jako sekretářka.